nakazí. Podívejte, tohle je štístko. Oh, Pongo, jsi to ty. Ho, Pongo, Pongo, to je Pongo. A Berdy, můj miláček. A Flíček, a Cmalda, a Penny, a Freddy. Jsou tu všichni drahouškové malí. To je zázrak. Rogere, to je krásný vánoční dárek. Podívejte, tamhle je spousta další. Koukej, Adito, všude jsou štěňata. Musí jich být nejméně 100. 1, 2, 3 a 4. Oho, 7 a 8. 2, 4, 6 a 3 je 9 a 2 je 11. Tady jich je 36. 36 a 11 to je 47. 13, 18, Rogere. Jo, to je 65. 10, 11, 12, 13. Počkejte, ještě 6. Tak to už je 84 plus 15 plus 2, 101. 101? Ale kde se tady vzali? Ach, Pongo, ty uličníku jeden. Co s nimi uděláme? Necháme si je. V tomhle domečku? Koupíme velký dům na venkově. Založíme osady. Dalmatinské osady. Roger, ty máš ale nápady. Pro pozdvižení nálady. Založíme osady. Dalmatinské osady. My Dalmatínům dáme sídla, ať zabydlí celičký kraj. Já mám hlad, ať mami. Mají svá sídla a v nich plno jídla, tam najdou ten svůj psí ráj. Tam najdou ten svůj psí ráj. České znění vyrobilo studio Dabing AB Barandov.